Postavíme to pěkně. Postavíme to pěkně. Ty jsi vyskočil, víš? A ty bíjete. Ale dobrý, Marku, jdeš pěkně. Modrá, postavíme se. Postavíme se pěkně, kluci. Teďka odpracováno chvilku. A nejboha! Bolí, a to je dobrý. Na těho pomoci všetci, jo? Jo, je na zemi, šo! Co dobrý, dobrý, hraj, jeden. Hezký, Marku! Hezká zkrátka, Máro! Hele! Máro, pojď se přihrá! Na šipku, vysoká zkrátka. Bohužka! Kdo chce vystříhat, Modrá? Pojď, Ježíš, tam je křídlo zrovna, tyjo. Rychle. Křídlo držíš, je to jeden z mála normálně, neutíkáš, protože když se tam nehraje. To je strašně důležitý, jinak tam budou vlastně parádní. Výhoda, výhoda oranžová. Dávejte pozor na diskrétní zónu. Tady Honzík, vysoká zkrátka. Honzíku, vystřídej se zase. Tady vysoká zkrátka na Pepíka. Honzíku, podívej se na mě. Odkádáš vysoko a to je hrozně nebezpečný. Víš, musíš skládat pod kipstou. Ne, nedávejte ruce za záda, nikdy! A do nich! Modrá! Modrá bojuje! Na co koukáte? Výborně, rychle do něj do kuklení! Neprojde! Parádní práce! Je na výšku. A jde dopředu, dopředu lidi. Roztáhněte to tam na šídlo. Pero. No jo, dobrý, dobrý. Pěkně, pěkně.
Hraj, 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 hraj. Hraj, hraj, hraj. Marek sám, pojďte. Atmosféra. Hraj. Daj trochu divoček, jo? A to tam jenom tak vidí. Tady bojuj, tam to bere! Kolik je to? 7-4? Rusíku, 4 minuty, ještě rád. Kolik je to? Počkej, stop. Za to vykašli si to bojí. Prostě to uděláš ještě víc. Dej si pauzu, jo? Super, Ráďo, koukej dopředu. My to fakt neřídíme. Jeden, i to. Mojmíre, přestaň si hrát do pytle s tím dresem. Kluci, zabalujem, pojďte všichni, ale jako banán. Banán, a jeden, hop. Dupej dopředu, Matvi. Dupej. A podpora. Ten balón, na brán. Ježišmarja. Jeden je tvůj. Pěkná práce! Modrá celá dopředu! Celá modrá dopředu! Dupej, Dane! Netočte se k soupeři záry nikdy, couvejte! Už to líp vypadá! Musíte vypadat jako profíci! A hrát jako profíci! Šimone! Pojďte! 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 Ráďo, co tam? Podívej, kde jsou ostatní. Chtěl jsi na hřiště a nehraješ tam. Ráďo, teď tě chci vidět bojovat. Jo? Nemusíš s balonem, hlavně ať se pere. Jestli zautočej, Ráďo, vletíš do něj.
Přišli! Pojďte, pojďte! Jedem, pojďte! Pojďte dopředu! A Ráďo za ním! Zoru! To je talent, to bylo fotbalové. Filipe, jak je dobrý? A to je moc dobrý. Máme out, hezky out! Chybil, přiznáme to! Máme out, ale to je do kočára! Pravý platí, skačí do kočáry! Můžou kechat!